šéfe, jak se líbí Gazeku v Alpách, vole. Dobré. Elektrický čerpadlo, několik sudů s benzínem, zážeh, a už to jede. Blažený úsměv motorkářů, když je benzín za 34 nebo 35 korun. 35,20. A tady vás překvapením bylo za 49. Víš, a Krapovič něco spolknul. A Dino že taky. Pepa to je jak pumpař. Pepino pumpař, jo. No, je to velký rozdíl. Fakt, když je ta motorka žere 8, jo, tak to prostě to je nevěc. Thank you.
už tady spí. To je v prdeli, vole. Osmer vědost, vole. Zdechlost, vole. To je skutečný. Co moc prší jako skon. A vyjedeme na bajky a je úplně totálně... Stávka na kávečku, Pepino. Jak bys to ohodnotil od 1 do 10? 9,5. Tady. 9,5, to je čuroš, ty vole. Dáme kávu? Máš připravený hrníček? Super. Tak se podíváme, jestli se nám to na Verdunu vaří. Mám se jí podívat? No ty vole. Teď jsme si vyrobili nástroj, v Triumfu nebyly žádný debilové. No tak hurá, šéfe, jezdíš, vole, nebudeš muset jezdit s provázkem, vole, jako včera. Tak to je top. Vlastně bychom ještě měli říct, proč se to stalo. Zasranej pes. Pěkná šlupka, stříbrný čtverečky, v hlavě mi zvonějí malinkatý zvonečky. Uprostřed čretu mám zutou botu a rozjímám o životu. No, tak to nebyla nedovědová chyba. Šéfe, gratulace. Top. A bajk je zase jako nový. Tak je fakt, že jsou tam nějaký drobný kosmetiky. Ale na to, že se to dalo opravit v kempu, tak to je cajk. Dobrý kempiček, veď? Krásný. Panoráma tamhle vzádu, ty skály, to jsou pak úsměny. Výprava Apaluka, Medvěd 1. Pepa, vole, jak se vystajloval, ty vole. Celý ráno před zrcadlem. Ty vole, tady je zimák ve Stasanu. Dobre.
To je dobrá děvura. Já bych měl lepší nápad. Zavřu ten poklop, až na ní sednu a vysvědu. Ne, tohle to je kráva. Tak tě tady vítáme, Zdendo. Vidíš, tam, tamhle se chytneš a půjdeš se držet. Nesmíš se pouštět. Tak si to budeš zkusit. Medvěd na ferata. Dobrý, ty vole. Nezbylo na tebe. Ani hovna. Ty vole, ta skončila někde na Brenneru, ty, jak se ti uloupla. To můžeme jít, že? Jsi hrál. Já jsem lidi jenom cvrknul. Právě, to je ono. Pepo.